Příští stanice Nymburk, hlavní nádraží. Kostolaty nad Labem. Thank you.
táto. Přátelé, abych v tom dnešním videu pořád jenom nemlčel, tak teďko jsem teda v Lysí nad Labem. Mám docela ještě dost času, protože tam, kam jdu, tam mám být až tak ve 3 hodiny, protože pán tam není dříve. Tak jsem se tady trošku vydal, jakože se tu trochu procházím. No a takže tady mají takovou vlečku, nebo koleje ve městě prostě, kudy asi jezdí nějaká vlečka. Teďko momentálně přede mnou by se dalo dojít, jak tak sleduju, na nádraží, ale tudy nepůjdu, já se otočím, půjdu zpátky. Jo. No a takže takhle to tady vypadá. Na nádraží je to tamhle kousíček. Teďko to zrovna odpískali. Takže bude někam něco odjíždět. No a já se pomalu otočím a půjdu zpátky do té ulice, kam
se potřebuju dostavit, abych si vyzvedl upravenou taštičku. Tadyhle se dá jít takhle podél takových kolejí, to je ta vlečka zmiňovaná. Jinak mimo jiné, minule, když jsem šel k tomuhle pánovi, kam teďko si jdu vyzvednout tu upravenou kapsičku, tak jsem šel trošku přes jiný směr. Vedla mě navigace prostě docela zdlouhavě, tady přes město, přes most takovej. Přes ten možná půjdu zpátky, ještě uvidím. A tak jsem šel prostě delší trasu. A teďko dneska jsem šel kraťoučkou trasu. Úplně perfektní to bylo. Tadyhle mám tu vlečku teďko po pravý straně v podstatě. Je to tady docela pěkný, takový klidný prostředí. Jinak tamhle ta protější ulice, v podstatě za těma kolejema, se jmenuje Na Nové hospodě, nebo tak nějak. Nebo jsem si to asi splet, to nebyla ta ulice, kterou jsem říkal, já vám to řeknu, která to je, která se jmenuje Na Nové hospodě, nebo nějaká hospoda, já to zjistím a hned se o tom zmíním, jak to budu vědět. Na Nové nebo Na Staré hospodě nějak, tak se jmenuje tady jedna ulice. Tak už to mám, ulice se jmenuje U Nové hospody a je to tahle cesta, po který jsem šel vlastně teďko. No, takže ještě jednou, aby jsem se přesvědčil, tahle cesta ulice, kde teďko stojím, se jmenuje U Nové hospody. Jo, je to taková křižovatka tady, nějaká Dukelská a tak dále. No a já teďko půjdu tadyhle doleva a pár metrů tadyhle prokličkuju mezi takovýma baráčkama, uličkama a jdu si vyzvednout upravenou taštičku.
17 minut. Tak jasný, no. Tak to jo. V sobotu hraju, no a no, kolem 6 nebo v 6 bych měl začít asi, měli by si pro mě teda přijet, no. No a pak uvidím, jestli odjedu v neděli nebo v pondělí. No. To jako nebudu jinak honit, to v pohodě, no, asi možná to nechám na to pondělí, to je lepší, jako jí. Jasný, no, tak, tady taky bylo takový všelijaký počasí, teď je to zase lepší. No, tyjo, tady trošku jako taky, ale to nebylo nic moc, ale jako zima byla, vítr a ta. No, dobrý. Vážené dámy a pánové, vážení cestující, mimořádně jsme zastavili na trati, prosím, neotevírejte dveře a nevystupujte, děkuji. Jo. Jasný. Ježiš.